Čau, mé jméno je SKD, já tě vítám u nového videa. Dneska si zahrajeme anomálie. Jestli se ti tohle video bude líbit, budu moc za like, odběr se zvonečkem, samozřejmě budu moc za to rád, ať aspoň do těch podzimních prázdnin dáme aspoň 200 odběratelů. 10 000 to je trochu moc, to chápu, a takže mi bude stačit 200. Takže to pojďme co nejvíc. Rozbomby videa budou vycházet každý den, aspoň se o to pokusím, teďka 100%, nevím teda, ale možná od pondělka pojedou 100%, takže já už to nebudu zdržovat a jdeme se do toho pustit. Už by to mělo běžet, doufám teda. A dneska si zahrajeme Forza Dream, jak jsem říkal. Je to anomální hra, takže doufám, že se u toho nepoděláme. A tak dáme normal mod a jdem si to hezky pustit od začátku. Hej, začínáme od 1 hodiny ráno a mělo by to být až do 12. Doufám, že to dneska zvládnem. Jestli ne, tak bude pokračování rozhodně. Tuhle hru jsem už kdysi natáčel, ale jsem se tak měla by být uvolní, ale já už jsem to vlastně natáčel, no. Nemůžu ven. Tak první místnost by měla být vždycky dobrá, když ne, tak ne. Hej, tady máme papuče, květiny, 2 boxy, pračka, dělal to hluk. Tady zrcadlo máme, umyvadlo hezký. Máme co, jo, tady je umyvadlo, koupelna hezky. Tak já si snížím senzitivu. Je to moc rychlý. Tady je 5 toaletních papírů, teda jakoby 6. Máme tady je jeden vypínač, tady je druhý. Tady jsou 2, OK. Tak, co šatní? No, tak tam se ani nebudu koukat. A to byla anomálie. Haha, a jak se fotí? Já jsem to zapomněl. To já hraju hru, ale jo, sorry, jako byl velký střih, pravděpodobně, protože jsem musel s něčím pomoct. Zase no, tady balkónek dobrý, OK. Tady není zase díráč někam dopředu ani na stopě, OK. Tady je levitující nůž, vole. Takhle se poznávají anomálie, ty vole. Prostě lepší jak Iron Bed, no. Ne, to je až moc troufnutý si říct. Iron Bed je můj oblíbený youtuber, takže mu určitě dávajte odběry. Já jsem si nezapamatoval tenhle obrázek, ale ten je asi v pohodě. Koši nic, pod postelí nic nemá, tady ten čurák na mě nevyskakuje, OK. Tady není levitujícího nic, OK, ty květy, OK. Krabice, umyvadlo, není tam krev, dobrý. Že by to bylo bez anomálií. 5 toaleťáků tady. Já si myslím, že OK. Bož. Jo, hodiny jdou dobře asi. OK, mělo by to být v poz. Když to teda... To rádio jsem nikdy nepoužil. To je... Jako... Kdyby 2 zešly. Nejdo. Tady jsou 3 květiny, boty, krabice.
Hračka dělá to, co má. Tady je to dobrý. Tady to dělá divný jako zvuk. Nevím, uvidíme. Tak jsem to podělal. Skvělý. Nevím, já jsem si tam ničeho nevšiml. To byla dobrá. Tady nějaký hrdý nevykukuje, všichni spí. Okay. Ten čurák zmizel, že jo. Já se ho bojím. Já nikam nechci, hej. Můžu spát? Ale no tak. Já to nechci hrát. Já vím jako co chybí jako. Tady pod postelní. Píčo. Tak budeš tady ty hajzla. Píčo, nevím. Jako co s tím teď, ale? Jako prozkoumal jsem všechno, čo? Já nevím, já si jinou anomalii. Že to asi buglo. Pohoda. Já mám jedno. Tady hajzlíku. Tady žádná propast, tam pohodě všechno. Tady OK, všechno v pohodě. Cedulka asi taky dobrý. Obrázek je v pohodě. Já se vždycky bojím vejít do té místnosti. Ale kytky nejsou. Takovýhle anomálie by mohly být v klídku. V pohodě. 2 hodiny ráno. Je obrázek v pohodě. 4 ramínka. Košení. Slyšel jsem kroky, ale to jsem byl asi já. Tady všechno. OK. Tady se mi jenom stalo, že když jsem otáhl ten zacon, tak ale to tam byl klučina normálně. OK, tady všechno v pohodě, nejdu otevřít. Umyvadla v pohodě. Už jenom v cajku. Vole, já tady na to fakt nemám oči. To je fakt průser. Já si myslím, jako je to v pohodě, ale tady vždycky musí být nějaká anomálie. A ono je problém, že ji musíš vyfotit. A já si nepamatuju tady ty, jak byly. Vypínače. Je to v cajku. Tady to je v cajku.
tačka dělá to, co má kytky. Nejdou otevřít. Krabice, OK. Tak to teda nevím. Je to něco, čeho bych se jako přezdejnul. Nevím, no. Nic nevidím. Hodiny. Hodiny jdou dobře. Obrázek je v pohodě. Tak já nevím. Že tam něco chybí, fakt nevím. Dal jsem to špatně, jo. Fakt. Ty haj. Já nebudu hajt. Kam se mám jako schovat? Já se koukat nebudu. A co se mě jako dělat, když se nemohl nikam utýct? Ty hajzle. OK, tak poslední pokus. Kamínka, dobrý. Ale všiml jsem si ho. No, jsem měl pocit, že tam je něco. Kámo, něco lehkýho, ale no jasný. By byl kokot, kdybych si to všiml. Ty vole. Dobrý. Nahrávám. Dejte si tady. To je taky OK. Tady to je v pohodě. It's okay, Nic mě nemůže vylekat. Nic mě nemůže vylekat. Nic mě nemůže vylekat. Vypínač je to v pohodě. No je v pohodě. Kámo, tak já zase nevím. Není na opačné straně ten už třeba. Tak nevím, doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, dávejte lajky, odběry a kdybyste chtěli pokračování, napište mi to do komentáře, nebo to prostě volajkujte a dávejte odběry, nic po vás nechci, ani nemám Hero, protože ani nevím, co bych tam dával, ale tak, užívejte zbytek víkendu a zatím čau.